Pojďme se podívat na tu druhou polovinu, to znamená na dekompresy. Let's go! Přidáme si další tlačítko: Decompress Button. A tohleto Decompress Button uh, si tedy pojmenuju překvapivě: Decompress Button. Nečekali jste, co? Jsem samé překvapení. Tak dáme text a dáme tady dekomprimovat. Nejdřív si to umístíme do našeho okýnka, takže protože tohleto je row 1, tohle row 0, tak tohleto dám do row 2 a dám zase kolom 0. Když se podíváme, tak tlačítko by tady mělo být, super, můžu na něj kliknout, super, ale nic nespouští. To znamená opět tadyhle k dekompresi, a možná tohleto zavřu, tady k dekompresi přidáme opět command, a tu funkci jsem si nazval decompress file, což je překvapivé, když se tady jmenovalo compress file, že tady je to decompress file, že? Zvláštní. Ale je to tak. Je to tak. Takže decompress file. Pojďme zase tuhle tu funkci, která se spouští kliknutím tady na to tlačítko, to decompress file, pojďme ji vytvořit. To znamená, to trošku oddálím, aby to bylo vidět, takže máme upload file, máme compress file, no a teď bude decompress file. Takže dáme dev, decompress file, no a co vlastně potom chceme? No, bude to vlastně velice podobné. To znamená, že zase napíšeme si global selected file path, to znamená, že pokud je to zase vybrané tady odsaď, tak ať to o sobě ví, takže necháme to jako globální tu proměnou. A Zase zeptáme se, jestli to Select File Pass existuje. Jestli ano, tak něco dělej. Jestli ne, tak dáme print. Není vybrán soubor pro dekompresy. Stejně jako tady není vybrán soubor pro kompresy, tak tady budeme mít není vybrán soubor pro dekompresy, pokud to Select File Pass neexistuje. Tím pádem tady opět dáme try, accept zase zachytíme exception, pokud tohleto try tady někde něco skončí špatně, tak se to přenese sem do toho exception. Aby jsme nemuseli používat slovo exception, tak si to zase označíme jako E, nebo často se to označuje jako error, jo, že místo ečka používáte slovíčko error. Zase můžete tady klidně použít místo ečka banán, jestli chcete, můžete. A opět to necháme vyprintovat. Vyprintujeme to stejně. Nastala chyba při dekompresi souboru a vložíme tady aečko, zase máme to napsat pomocí f stringu, jestli si vzpomínáte ze základu uh, Pythonu, který nám umožňuje dovnitř vkládat proměnné, když uh, tadyhle napíšete fko, OK? Myslím dovnitř jako dovnitř stringu, přímo dovnitř těch uvozvek, výborně No a zase, co tohleto try? to try, uh, my opět skopírujeme, to znamená půjdu, ale tentokrát bacha, dá se o dekompresi, takže to je ten decompress code py pay Vezmu, bum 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 a tady to celé mám. Zase import base64, import zílip musíme dělat, protože to už tady máme, v tom main.py.psilon, takže jenom vezmu tohle, skopíruju a hodím to sem do toho try. Bacha na to, zase na to odsazení, vezmu, protože jsem si tady udělal víc mezer, abych jasně viděl, kde to skončí, výborně, a ty tady ty mezery můžu zacelit. Super. Pokud je vám ten kód jasný, opět si můžete smazat ty komentáře, i když ono možná neuškodí, když je tam necháme. Tak a opět, je tady nějaký, nějaká změna? No je to vlastně stejná změna jako předtím, to znamená, když tě dekomprimujete, tak tadyhle vy byste dekomprimovali vždycky soubor Compress TXT, ale vzhledem k tomu, že ten soubor, ono tady Compress TXT, nemůžeme nechat, protože ono záleží, nebo jako, respektive my vybíráme, který ten soubor se bude dekomprimovat, že jo? To znamená, že opět to tady takhle označíte, smažete to a zase tam dáme to select file path. OK? Nezapomeňte, že vy vyberete nějaký soubor, zase jsem zapomněl, Nezapomeňte, že vy vyberete nějaký soubor a vy rozhodujete, jestli ten soubor chcete komprimovat a nebo dekomprimovat, ale pořád je to jako jeden vybraný soubor. OK, dává smysl? Hned si ukážem. No a ten zbytek už by měl zase jet úplně samovolně. Takže myslím si, že snad by nám to teď už mohlo fungovat. Takže takhle celkově vypadá ta funkcička. OK, decompress file. Tak. Dobrý, pojďme si to schválně vyzkoušet. Já tohle to zavřu. Tady tohle to compress text teď vymažu. A pojďme to schválně zkusit zase s tím text text. No já to spustím. Řeknu, hele, vyber soubor. OK, vyberu tenhle ten text text a dám zkomprimovat. Data byla zkomprimována. Když se podívám, tak tuhle tu chvíli tady vidím Compress text. Dobře, zase se pro jistotu podíváme. Takže z text text se mi stal Compress text díky našemu t a našemu grafickému prostředí. To znamená ze 4 kB zase na 2 kB. Dobrý, takže evidentně jsme tam nic nepokazili tím, že jsme přidali tuhle tu dekompresní funkci. A teď dám play a zase vyberu soubor, ale tentokrát já chci tenhle ten, že jo, tenkrát chci dekomprimovat, tak musíte logicky vybrat ten zabalený, že jo, nebo ten zkomprimovaný. Takže kompres TXT, vybral se a dám dekomprimovat. Data byla dekomprimována. No a tady mám dekompres TXT. A když se podívám, tak v tom dekompres TXT skutečně vidím tu lorem Ipsum ten původní text. OK, takže jak komprimace, tak i dekomprimace nám funguje stejně, takže když se pro jistotu ještě podíváme, tohle to byl výchozí soubor, ten jsme vzali, skomprimovali, vidíte, že o polovinu, o 2 KB, takže ze 4 na 2 a potom jsme vzali tenhle ten zkomprimovaný a zase jsme ho zkusili dekomprimovat zpátky, takže zase jsme ho zpátky rozbalili a to je, to ten decompress text, který má teda zase těch původních, no ty původní 4 KB. Dává smysl? Doufám, že ano. Tak jo, takže máme, zase neříkám, že to nejde různě vylepšovat, můžete si s tím vyhrát do Aleluja. Taky si tady můžete přidat nějaký zrádající na prostředek a tak dále. A to asi není už nic, co v čem by vám jako nepomohla umělá inteligence, chat GPT, když mu tam hodíte na ten kódík a řeknete mu, hele chci s tím ještě udělat tohle, tohle, tak on vám velice rád poradí, ale nějaký základ máte, od kterého se můžete odpíchnout a teď už je na vás, jak si s tím vyhrajete. Doufám, že se vám to líbilo. Dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám takovýhle projekt líbil a máme hotovo.